takhle může vypadat vaše ráno v bytě na Nádvorní ulici, který právě nabízím k prodeji. Oceníte především prostornost bytu. Přes 7,5 metru dlouhý obývací pokoj s kuchyňským koutem a koupelna s rohovou vanou a sprchou. Mně se byt získal především soukromým, a to díky pozemku, který je veřejnosti naprosto nepřístupný. A díky přímé jižní orientaci byt nabízí dostatek sluníčka po celý den. O parkování nemusíte mít strach, k bytu náleží vlastní parkovací místo. Já se na vás budu těšit na prohlídkách a do té doby mě můžete sledovat na sociálních sítích.